první lednovou sobotu se v Bílovci uskutečnil 7. ročník novoroční ceny města Bílovec v Rapičachu. Příznivé počasí bylo turnaji nakloněno. Silnice byly suché a tak do Bílovce přijel rekordní počet 115 hráčů. Účastníky turnaje, který se konal ve velkém sále Domu kultury, přivítal starosta Petr Klimek. Turnaj byl v tomto roce věnován památce Drahoslava Poláška, dlouholetého člena šachového oddílu TS Spartak Bílovec, který zemřel na jaře minulého roku. S půlhodinovým zpožděním, které bylo způsobeno při prezenci nových účastníků, turnaj již tradičně zahájil rozhodčí Ladislav Palovský z Brna. Ředitelkou turnaje byla opět Marie Velká, která tuto funkci zastává již od počátku tohoto turnaje a v čele organizačního štábu za vydatné pomoci extraligového šachového klubu Slavoj Poruba vytváří pro šachisty skvělé podmínky. Letos poprvé byl turnaj v Bílovci součástí Grand Prix České republiky v Rapičachu. Letošní turnaj je od těch předchozích ročníků rozdílný v tom, že se započítává na FIDE listinu Rapidu a hlavně stal se součástí Grand Prix Rapidu České republiky, což jsou takové nejdůležitější momenty. Myslím si, že díky tomu narostl počet účastníků. Turnaj se hrál švýcarským systémem na 9 kol. Tempo turnaje bylo 2x 15 minut. Turnaje se zúčastnily také 3 ženy a nevedly si špatně. Nejlepší Kristýna Novosadová obsadila 16. místo. Rozhodčí Ladislav Palovský si letos na dlouhou chvíli rozhodně stěžovat nemohl. Jednou z partií, při které musel prokázat svůj rozhodcovský byl duel Vojtěch Zvardoň versus Vojtěch Plát. V čase 5 sekund na 5 sekund Bílý reklamoval neusilování o výhru normálními prostředky. Rozhodčí, který závěr zápasu sledoval stojíce na židli, reklamaci neuznal a zápas vyhrál Černý, když Bílému spadl praporek. Ceny vítězům předal starosta Petr Klimek. Celkovým vítězem turnaje se stal mezinárodní mistr Vojtěch Plát, hájící barvy téže Třinec. Stříbro nečekaně, ale po zásluze, vybojoval Josef Lis Eška Karviná. Bronz pak putoval k Vojtěchu Zvardoňovi, hrajícího za Beskydskou šachovou školu. Nejlepším hráčem z Bílovce byl na novoroční ceně Miroslav Maňuch. Nejlepším seniorem se stal Sergej Veselovský. Nejstarším šachistou se stal 82-letý Vojtěch Kimperger a naopak nejmladším účastníkem byl 8-letý Michal Kureš. Šachy hraju od 4 let, trénuje každý pátek. Jezdím na turnaje, když to jde. Nejmladšího účastníka turnaje přivedl ke královské hře tatínek. Já jsem kdysi ty šachy taky trošku hrával a snažil jsem se starší sestry od Míši taky tomu naučit, ale oni neměli o to velký zájem, tak jsem byl velmi potěšen, že ten nejmladší se do šachu pustil. Vojtěch Pláce stal vítězem turnaje již po druhé. Dnešní turnaj se mi povedl, vyhrál jsem. Úroveň turnaje, jako, si myslím, že byla silná, byl tady myslím dva nebo tři velmistři. V té republice, tak to je jeden z nejkvalitnějších turnajů. A doufám, že v této hojné účasti se zde setkáme i v tom nadcházejícím roce.